šéf okresní kriminálky, starosta a všichni šéfové těch různých odborů a chtěli to každý den zakázat a bylo to hrozně náročné. Starosta, jinak dobrý člověk, ale prostě ty telefony, jak mu drnčeli v noci a všechno, a já jsem prostě argumentoval tím, hlejte, ale co tady v tom městě, je to jenom jednou za rok. Udělali táborák a vlastně dělali všude bordel, to já už jsem třeba u toho nebyl. A byl tam nějaký stánkař z Budějc, který ho tam zřejmě ty flipáci srali totálně. A pak šel nejhodnější člověk jako ty, Bucky Lasek okolo, a něco na něj řekl anglicky a on si myslel, že je z té bandy a prostě mu dal dělo. Bucky Lasek, několikanásobný vítěz X Games, si z Prachatic odvez monokl. Jako. Jirko. Raz, dva. Míro. Čau, Jirko. Zdar, ahoj. Čau, já vás vítám tady zase ve Switchi. Čau, drávo, dík za pozvání. Máme tady vzácného hosta, pro mě velmi vzácného. Člověka, který mi nastartoval kariéru, Míra Bartoš, až z dalekých Prachatic. Přehání trošku. Ale hovno. A pak je to naše slunečko, konečně zas po dlouhé době, Jiříček, Šimečku. Děkuju za pozvání. A ty nejsi pozvaný, vole, ty tady makáš, vole. Míro, děkujeme, že jsi dorazil. Jsme moc rádi, že jsi přišel. Děkuju za pozvání a líbí se mi, že jste tady jako takový dva policajti, jeden zlej a jeden dobrý, že jo? Zlej? No to uvidíme v průběhu, no. Jaký jsi měl den dneska, Míro? Včera jsem byl na oslavě v přítelkyně tatínka, tak jsem se trošku držel, abych dneska nebyl moc opuchlej. Ráno jsem zjistil, že jsem dobrý. Vypil jsem naočno kafe a než jsme sem dojeli, tak asi jsem měl glykemický šok. Normálně jsem začal slávnout. A pak jsem si vzal dva bombony a zase jsem se vrátil jako... Takže takhle mi začal den dost na hovno, protože jsem si říkal, tyjo, já snad místo na podcast pojedu do nemocnice. Jako. Tak jsme to mohli udělat tam. Studio v nemocnici. No. Nemocnice na kraji města. Hm? Já když tě vidím, tak samozřejmě ty vzpomínky, všechno, ta historie toho skateboardingu úplně na mě dopadá, tlačí mě. A první otázka, která mě úplně teď přilítla, je, kdy ty vlastně jako jsi zaznamenal jako skateboarding, když jsi to, kde jsi to viděl, kde jsi to třeba i pak pořídil, nebo jak jste to vlastně, jak jste si ty skatey dělali a podobně. Já už jsem to buská vyprávil, ale to je dobré, asi spousta vašich diváků to ještě neslyšelo. Já jsem totalitní dítě, takzvaný to Husákovo, a za našich mladých časů pubertáckých nebyly videa, že jo, v televizi jeden až dva kanály a chodili jsme rádi do kina. A tenkrát v kině soudruzi před každým filmem promítali takzvaný týdeník. Jo, takže tam prostě byly ty mezinárodní stranické návštěvy, prezidenti se tam líbali a Brežněv, že jo, s Obočím se líbal s Husákem. A nebo libijský prezident, tak to samý. A vlastně to bylo takový oblbovač. Jo. A soudruzi tam promítli v tom týdeníku, že na západě, v Americe, vzniknul takový nový jako nešvar, že děti, když nejsou volny, tak si přibyli kolečka na kus prkna a jezdí tím po silnicích, říká se tomu skateboard, a že často končí pod koli aut. No a soudruzi nám to vlastně promítali jako... Aby jsme viděli, jak my se tom socialismu máme krásně, že prostě nic takového tady prostě se neděje a že prostě na tom západě to není sranda. No ale tohle, když jsem viděl, tak to byla láska na první pohled. Okamžitě jsem si do toho zamiloval. Pak krátce na to vyšlo vlastně VTM, to byl časopis, který asi neznáte, Věda technika mládeže. Jo, jo, to jsme měli. Tak tam vyšel plánek, jak si udělat skate z kolečkových bruslích. Prkno z kolečky. Tenkrát jsme měli všichni kolečkový brusle z NDR, to bylo prostě vohlý plechy a silen blok byla kostička gumová a to se dalo rozebrat. Tak jsme podle toho návodu uřízli kus prkna a přišroubovali jsme tam ty rozebrané brusle. Tak tohle jsem udělal, pak jsem to oznámil půlce kamarádů ze školy a šli jsme na nejprudší kousek kopce, co byl v Prachaticích. Ten byl samozřejmě samý štěrk. No, když jsme tam přišli poprvé ten první den, tak nás tam bylo asi 15. Spousta z nich odešlo s rozedřenýma krvavýma rukama. Druhý den už jsme byli jenom tří. Jako, no. Takže tohle to byly začátky skateboardingu v Prachaticích. Ale jinak si myslím, že tenhle ten příběh s těma bruslema, podobnej, ne-li stejnej, mělo po té republice v té době spousta kluků. A holek, abych byl. Byl jsi úplně jako sám tam na těch začátcích v těch Prachaticích?
Říkal, že byly tři, ne, ty vole. No ne, jsi byl úplně sám, jakože jsi byl fakt sám, že vůbec nikdo tam neměl ideu skateboardingu. Trošku se do toho spunktoval bráchu, potom kámoš studoval v Praze na nějaké letecké škole, ten přece v Praze se dali si na časopisy, ten přivez časáky a začali jsme to jakoby šířit, pak přišli esaroly, neskutečný prior. Vraždy. Tamhle ho máš za sebou. No a i ty esaroly strašní byly podpultovka. Jo, takže brácha je vozil z Prahy, no, udělali jsme takovou partičku kolem a chodili jsme po kopcích, no a chvilku to trvalo, než třeba Jarda Maříku, který měl příbuzný ve Vídni, tak přivez Blizzard desku, která měla konstrukci stejně jako Blizzard liže, si znáte tu značku. Mm-hmm. Pod tím byly takový podivný treky, ale byly na tom kryptosy kolečka. A to bylo prostě něco. Jako. A ty už jeli. A ty jeli, jako, ty jeli. Treky furt praskaly, takže se to furt nějak látalo, ale tam jsme poprvé ochutnali, jak prostě to může fungovat, protože ten SRL to bylo taký o ničom. No. Tyhle, jsou slušný vzpomínky. Hmm. Co trávo, to my jsme takhle vůbec neměli, veď? My jsme měli neslušný vzpomínky sami. Neslušný. Jo? A tak taky jsem si kupoval rybu ve sportu a jiné pičoviny, ale to už Míra přestával jezdit. To... Bylo v kolikátý roce? Ty 94 asi. To už jsem přestával. Ale ještě se občas někde objevil. To už jsem byl spíš ten businessman. Pořadatel a v uvozovkách businessman. No. Tyjo, a teď samozřejmě značka Final, ta vznikla kdy? Ta vznikla později, než ten kšeft, jako začnu teda tím, kdy začal kšeft. Mm-hmm. Přišla revoluce a Martin Kopecký, to byl předseda vlastně prezident, jsme tenkrát říkali, jak Československý asociace, tak evropský. Tak on vlastně přišel s tím, že začnou dovážet věci ze západu a měl nás vytipovaných pár. Mě vybral pro jižní Čechy, Karlička pro západní Čechy. V Brně byl Roman Hanzlíček a Radim Hromádko, budíš mu taky. Zemlehka. Tak ten měl východní Čechy, jako Hradec Králové a tak podobně. Jako. Byl z Poličky a tak tam měl ten kraj. No a první objednávka zboží z Ameriky byla za peníze, které my všichni jsme dali dohromady. Takže já jsem vybral celoživotní úspory, ještě jsem si 10 půjčil od našich a dal jsem takhle klukům 30 000. Protože ten Martin Kopecký, on to založil s Potokem a s Honzou Šikem, oni ty peníze neměli, že jo, na tu objednávku. Takže první objednávka byla za ty naše peníze od nás všech a vlastně jsme si to vybírali ve zboží. Jako. Bylo tenkrát zajímavý, protože rabat byl 15%, kdo by dneska prodával něco s 15%, že to nezaplatíš pomalu ani telefony. A takže dá se říct, že ty kluci, co jsem vyjmenoval, takže my všichni jsme byli první skate shop v Čechách, jako, de facto. Mm-hmm. Franchíza. No a pro zboží jsem jezdil do Prahy s Krosnou na zádech autobusem. na Smíchov, na nádraží. Ne, to bylo ještě, Martin Kopecký v té době ještě dělal furt na UVSSM, takže jsme jezdili, nevím, jak se to náměstíčko jmenuje, tak jsme jezdili na UVSSM a tam v kanceláři bylo to zboží. Tak jsem si vybral, co na mě zbylo a narval jsem to do Krosny. Přijel jsem, ještě jsem bydlel u rodičů, teď jsem v obýváku to všechno rozložil po křeslech. Zavolal jsem kámošům, ty přišli a za 10 minut bylo všechno pryč. Nejtěžší na tom prvním biznisování bylo to, že prostě i my, co jsme to jakoby prodávali, tak jsme po všem tom toužili, že to za to táče bylo jako sen. Jsi to chtěl nechat. A potom naučit se ovládnout a prostě si to nenechat všechno pro sebe. Jako. Samozřejmě z první várky jsi si vzal mikinu, dvě trička a ze slzou oku si to ostatní prodal kamarádům. No, časem prostě na to člověk musel, ale tenhle ten problém měli třeba, když jsem měl krám, tak prodavači, když začali prodávat skate shopu, tak většinou ze začátku ty výplaty taky utratili za. To znám. To znám. Když jsem dělal skate shopu, tak přišlo zboží a tyjo, ne. Musíš být na nájem, no, na pivo. A mám to stejně v práci i teď, takže to. A já teda vím, že Míra nám něco přines, tobě taky teda bohužel, nejenom mě. Tak. Bohužel zbylo i na mě. A Trávovi jsem přinesl tadyhle Final Skate a Tráva znal dobře Marcela, autora toho designu, takže si myslím, že tohle to pro tebe bude mít trošku cenu. Takže Lou Habanec, třeste se, začínám zaskejtovat.
protože Jirka má rád rádiusy. Vždycky jsem obdivoval, jak prostě jezdíš v Prchaticích, jsem viděl poprvé v Mirampě, jak jsem si říkal, prdele, co to je za kluka, ten má tak krásný, čistý styl. Ještě se proč mi na něm líbilo, nelží tady ty vole. Ještě se mi na něm líbilo, že nebyl kokot, jo. Prostě on byl prostě hodnej už tenkrát. No sluníčko, on byl vždycky sluníčko. To bych vyškrtnul. A tady bych byl docela rád, kdyby si tento triko rozbil, protože vzadu je design, na kterém se vlastně podíleli další... To je něco na Jirku tamhle, no. Vaši kamarádi. Spielberg, chudák. No, já si tuším. To je nádhera. Wow. No. A tam na té zíce za tím bazénem je napsaný Zrzovo, protože to je v Zrzovo bazénu, což byl vlastně první skateový betonový soukromý bazén v Čechách. Hezky, děkuju moc. No a ten 50-50 grind, to je samozřejmě Martin Lucuk, který ho všichni dobře znáte. Tak to já budu hrdě nosit. No. Děkuju moc. No to zase jdeš, podle mě si poluješ. Je to moje fotka, tu grafiku vlastně dodělával Woody a Woody je vlastně pokračovatel Marcela, který vlastně dneska dělá designy Mighty Sounds a podobně. A Marcel, autor většiny finál designů, byl vlastně jeho vzor. Velký. A skvělý člověk. Děkuju hlavně. Hodíš to tady na zem, prosím tě, je to bílý. Skejtový tričko. Mám to na těch plakátech, o kterých se ještě budeme bavit, samozřejmě. Mm-hmm. Je to v pořádku, v čistotě, samozřejmě. V čistotě. Děkujeme. Jsem nadšený. Krásný design. Kdy vlastně došlo přesunu z prodeje obýváku, z obýváku od rodičů do krámu? No, to chvilku trvalo, ale měl jsem kámoše, Michala Pelouška, který začal dělat triatlon po revoluci, pak byl jeden z nejúspěšnějších triatlonáků, skončil, já nevím, asi jednou byl asi do 50. místa, to byl úspěch na Havaji, na tom nejtěžším triatlonu. A on rozjel brodinu na kola. Jeho táta dělal nějakýho šéfa, my jsme tam měli velký kasárna, šéfa přes budovy a když se ty kasárna zmenšovaly, vlastně se to dávalo, tak oni měli šanci sehnat nějaký prostor, bývalá vojenská správa, a udělali tam krám. A já jsem se s nima domluvil, že mi část toho krámku pronajmou tím, že tam budu mít skateový koutek a vlastně budu platit ne pevný nájem, ale procenta z té tržby, což bylo super, že jo, nemáš co riskovat. A oni byli rádi, že to zase přitáhne i jako jinou klientelu. Takže takhle to začínalo v prodejně s kolama. A jednou Vision boty, tenkrát kotníkový a takovýhle super kousky. Jako jo, Airwalk. A to byl vlastně malinký krámek, ale sjížděli se tam lidi z celých jižních Čech, že? Protože nikde jinde nic nebylo. Prostě jeden z prvních skate shopů v Čechách, jako co jsme byli těch pár měst, co se jmenoval už. No. Tyjo, to je zajímavý strašně teda. To už je kolik to je jako let už zpátky tohleto? Ale nějaký 90. něco to bylo. No. Ten Martin něco. Kopecký, prostě, když nám představil tu vizi, že prostě budou velkou obchod, že budou dovážet a že my budeme ty distributoři, tak jsme vlastně začali se pídit, jak si udělat živnosťák a tohleto. Já vyučený kuchař, žádný ekonom, nic. Tohleto všechno pro mě bylo docela jako náročný, vyptávat se a chodit na úřady, taky to mě nebavilo, ale musel jsem se to naučit, protože jsem chtěl, že jo. Samozřejmě Final značka, to je strašně starý brand, že jo, a furt jako je, furt existuje a má jako spoustu příznivců neustále tím svým osobitým stylem. Jak ještě myslíš, že toho tato značku budeš jakoby mít a jak je těžký udržet? Vlastně v Čechách víme, jak to je. Jak je těžký udržet, aby fungovala nějak? No, já si myslím hlavně, že nikdy nebyla velká. Jako jo. Když jsem s tím začal, o trošku později, než jsem měl ten krám, to bylo konec 90. let, tak pro mě to bylo docela blbý období, protože frčel hip-hop. Najednou všechny ty složitý designy, to nebylo v módě, nosili se jednoduchý baseballový nápisy a mě se hrozně stejskalo po těch věcech, na kterých jsme vyrostli, to znamená Power Peralta, Santa Cruz, Zorlak. A díky tomu, že jsem se potkal s Marcelem, který byl schopný tu moji představu jakoby stvárnit. Tady ho máš. Ukážu, ty jsi ho zakryl, já jsem ti říkal, že ho nezakryl. Já jsem ho teda zakryl Masorádem s dovolením, ale jenom Marcel. Marcel Musil, a.k.a. Panzer. Abyste jako věděli, kdo to je. Jeden z nejlepších lidí, co jsem kdy poznal. Byl absolutně výjimečný. Promiň, Míro. A tak prostě jsme to začali dělat. Já jsem tenkrát se neposílal, tenkrát ta distribuce byla taková, že prostě si naložil zboží do auta a objížděl si ty krámy a tam se snažil to prodat. A já jsem s tím jezdil, všude ty baseballový hip-hopový nápisy a oni mi říkali ty kluci,
Lukáš Puchta si pamatuju jako dneska, ty bláho, to jsou super designy, ale jako komu to prodám, teď to teď vůbec jako nefrčí. Já jsem věděl, že to nefrčí, ale prostě jsem šel proti proudu, věděl jsem, že to neprodá moc, ale prostě jsem chtěl, aby tuhle ten styl prostě jakoby nechcípnul úplně. No. Pak po roce 2000 najednou přišel punk do mody, začal dělat punkový věci, začal dělat Gucci a kde jaká modní značka. Jo. Takže se to všechno úplně zase překopalo. Jako, jo. Ale vlastně jsem nikdy nebyl velkou značkou. Jako dneska třeba pamatuju kluky Horse Feathers, který přijeli do Prachatějce a hele Míro, my jsme si vymysleli jakou značku, jako myslíš, že by si od nás něco mohl říct na krám? Jsem říkal, kluci, ale když to lidi budou chtít, tak nemám problém. No, dneska, kde jsou ty kluci, že jo? Dneska je to mega, mega značka. No, a ale zase už je jinde, teda, ale no, trošku. No. Ale já jsem až takovýhle ambice nikdy neměl, jo? A no v tom ani, je to kouzlo strašný, jo? To je jako strašně cítit na té značce, jako jak to jakoby je a jak to máš a vlastně co té značce dáváš a jak to jako myslíš, vlastně, no, to je dobrý. Já jsem věděl, že těch designů si nekoupí David, ale že se pár lidí najde a za každého, kdo prostě mezi těma baseballovýma nápisama bude nosit tu hořící lepku, ale jsem byl rád. Že když si vezmeš ty Mighty Sounds, tak jako ty máš samozřejmě ten stánek prodejní, ale to je přesně tam, ty patříš, jo? To je přesně ono a tam ty lidi to nosej. A já teď jsem jel Davidu Horvátovi do bazénu skateovat před pár týdny a viděl jsem motorkáře, asi 8 motorkářů a všichni měli pod kolenky Final. A jsem si říkal, ty já to nedokážu vyfotit, protože jsem se řídil a viděl, jak jsem na něj čuměl a všichni měli ty podkolenky. Tak jsi měl jednoho srazit? A měl jsem ho srazit. Já bych si povedal, že to byli kluci z Liberce, jako Šáňa a spolu, to je Tomáše Hajíčka, bratr mladší. No. Tak to se mi jako líbilo, že to je i tam a že to lidi vnímají ty lepky a to tomu prostě patří k tomhle stylu a ke skateboardingu určitě. Hells Angels nosí ponožky finál. Protože oni pořádají tattoo convention a díky tomu, že Marcel, právě zase Marcel, jen když si dělal plakát na tattoo convention, tak mě s nima seznámil a jestli jako bych tam mohl si udělat stánek. Poprvé to bylo na Barče, to už asi 15 let nebo víc zpátky. A ze začátku jsem to moc neprodal, ale protože jsem s nima chtěl být za dobře, tak prostě jsem říkal, hele kluci, nikdy nevydělám, takže vám nic nezaplatím, ale kdokoliv z členů Hells Angels ponožky a prostě co je finál, tak za půlku pro vás. No a když tam přijedu každý rok, tak první, co se mě ptají, jestli mám ponožky. Můžu doporučit finál ponožky. To určitě ano. Měl jsem je vždycky dlouhý léta. Já taky jsem vždycky měl nějaký závod, jak něco jsme vyhráli, tak tam vždycky byly nějaké věci od finálu právě. A mám ještě doma, nebo spíš pardon, na chatě, mám takovou červenou vestu. Final design. Jo, to bylo období vestiček. No. Období vestiček, tak taky mám. Těch se moc neudělalo. Mamí. Ale mamí. Byly některé věci, že se dělalo opravdu mikrosérie, třeba ty drezy, to se dělalo třeba 12 kusů od designu. Jako jo. No a já, víc jich není prostě. My jsme byli včera s ženou na takový punk hardcoreový svatbě. Tam byly kapely a takovýhle a ona si vzala na sebe takový jako růžový šaty. A teď jako viděla ty lidi tam a teď všichni tam, spousta lidí mělo Final na sobě samozřejmě, že jo, že to byl samý pankáč a tyjo, ty jsi takový debil. Proč mi neřekl, že si mám vzít to tričko, co jsem si kupoval od Míry? To růžový. Říkám, teď máš růžový šaty, ne? A ty jsi před pár dny dával na Facebook, že růžová je nejpankovější barva. A normálně asi 10 minut na to prochází týpek, kámoš, říkám, čau, to je možná Katka, to je to. A on, ty vole, nejvíc punková barva na světě a ukazoval na jí šaty, takže jsem jako, no, nelitovala ani, že no. Si nevzala to tričko, ale modne jsem to samozřejmě hned seřvala. Právě mi udělal reklamu Woody, který vlastně je autor toho designu, co jsem dal Jikon Jirkovi, a on je lídr, zpěvák, kytarista docela slavní psychobilový kapely Rocket Dogs. A on mi právě říkal, hele, mi se ta růžová tak líbí, ale já na to asi nemám koule, jako tak jsem mu prostě poslal to tričko. A on říkal, tyhle, děkuju, hned jsem s ním vyfotil, jsem říkal, jak máš zjistit, jestli na to máš koule nebo nemáš, když to tričko nemáš doma, tak jsem ti ho prostě poslal, abys to zjistil. No. Tak ho hned v oblík. Jako. Já mám teda taky růžový tričko doma. No tak to mě je úplně jasný. Já jsem zvažoval, jestli ti nemám to vzít, protože ho máme i v růžovém. Ale pak jsem si říkal, ten Jirka by asi do růžového nešel. Jako. Mám, no, Ital. Tak to no. tě chválím. To je jasný. To já jsem měl růžovou mikinu Thrasher s fotkou Marka Gonzálese.
Já mám růžovou, možná od tebe. Já mám růžovou triku, mikinu Thrasheru, kterou jsem od tebe dostal jako dárek. Jo, jo, tak to nebylo od tebe, ale tobě jsem jí dal. Tak. Já si jí dal. Vidíš to? A nosím jí jako svátečně. To je jasně, ještě, abys to někde nosil, ale do práce nebo tak. Do práce, doma po býváku, počítače. Home office. Ty vole, jen se má, viď, to je. To jsou ty podnikatelé, ty vole. No. Taky musím jezdit na poštu a tak. Jako. To je brutální, no, ty vole. Jsi zadřenej docela, ne? Někdy jo. Se podívej, jak jsem vyzáblej. Jako. No, teď, kurva. Ty vole, no. To jsou věci. Hele, a chceš se přesunout k Prachaticím už, k Summer Campu? Tak, jako do tý prdele tam? Ne, tam se přesuneme až později. Jsi mluvil o Třebové, jsi mluvil. No, zase Liškov, jeho legendární tady. Toho. Česká Třebová. Česká Třebová. A ty Prachatice se nechceš? Jo, chceme. Vedle Moravské Třebový. Ta česká. No, ty, to je. Ne, to je, ale ta je pod ní, jako. Moravská je níž. Jako hierarchie. No, jasně. Ty krása. Česká je jenom jedna. No, no dobrý, a ty jsi se pak přesunul do Budějovic s tím krámem? Nepřesunul. Nebo udělal jsi z pobočku? Já jsem měl napřed krám v Prachaticích, pak v Písku začal krachovat kluk, který tam měl krám, tak řekl, ale pojď to dělat jako místo mě. On to měl doma, ale já jsem sehnal pronájem. A pak ten Michal Pilouškův, ten triatloňák, s kterým jsem začínal v Prachaticích, tak ten se přesunul do Budějic, ale sehnal pronájem pod Černou věží a říká, hele, je to velký, já na to nemám, pojď to vzít se mému na půl. Takže takhle jsem se dostal do Budějic. Ale to místo nebylo úplně dobrý, bylo to trošku ve sklepě, už byla i konkurence. Ono, když začínali skate shopy, bylo jich strašně málo, tak si mohl mít skate shop ve sklepě na konci města a ty lidi tam přišli. Ale pak se to začalo měnit a to místo docela dost bylo důležitý. No a já jsem furt se z toho místa chtěl dostat, tak jsem furt jel, inzeráty, realitky jsem sjížděl a nakonec jsem objevil, dal jsem si zkusku nějakým realitákem a šel jsem po Lanově třídě, to je hlavní ulice v Budic od náměstí k nádraží. A on říkal, takhle ukázal do průjezdu, no tam je ta stodola, to taky máme v nabídce. Počkejte, stodola, můžeme se tam podívat? To byla opravdu obří stodola za dvorkem a já už jsem tam viděl ten skate shopovej sen. Postavit tam minirampu a krám. Jako. Ideální místo, krásný místo. A myslím si, že ta minirampa 12 metrů široká, jako největší skrytá minirampa v Čechách v té době, s tribunou velikánskou, no jasně. Že je docela vstoupila do dějin taky. No. Tam, no to teda, tam si udělal ten 5-0, tu feky, takže jsi udělal to 5-0, teď si jel. Jsi se jako podíval doleva, doprava. A pak si jel do feky. Mezi tím si dá pivo. A... Výborná. No. Ten rádius byl skvělý, i ta extension byl skvělý. Továrek tam běhal později. No. Jako za jízdy. Takový mravenec. A pak se skočil dovnitř. No, nahoře na té tribuně to všechno bylo potažené kobercem. Tam jsem udělal fingerboardový stůl, dal jsem tam křeslo dlouhatánský. Takže gauč. Všude zákaz kouření, protože všechno bylo ze dřeva, koberec. Ježišmarja. Když jsme otáhli ten gauč, tak tam milion vajglů. Fingerboardové překážky nám kradli, tak jsme je přešroubovali. Oni nám je kradli, prostě je odšroubovali. A teď ta hala byla osvícená takýma obříma světlama. S obříma žárovkama. A on nám někdo tu žárovku ukrad. Říkali, kluci, no prostě nějaká pěstírna potřebuje žárovky, tyhle žárovky jsou drahý. A to byla neobyčejně super minirampa teda. To byla fakt výborná. No. A tam byly i nějaký závody tenkrát, tam jsem měl jako s Davidem Klosem. Minimálně 4x do roka. Dělal jsem i mikulášský, vánoční. Jo. A tam jsem poprvé viděl Safr, kamaráde. To si pamatuju. Ten koncert přímo, ty si za mnou šel, Míro, tyjo, to jsou super kapely, tyjo, co to je? Vykouš. No. Vykouše jsem teď potkal, byl jsem na Henry Rollinsovi v Praze. Měl stand-up vystoupení a najednou Vykouš. Nazdár! Markéta Zelí tam byla taky. No. Krásné to bylo. No. A měli výročí na sedmice Safr, nevím kolikátý teda. A asi původní jako sestava. A tam, byl jsem tam. Byla původní, já to sledoval na Facebooku. Byl jsem tam, s Klárkou jsem byl, manželkou svojí. Ty jsi nebyl proč, ani nevím. Já jsem nešel kolem. Máš 300 kilometrů.
160. No, to bylo dobrý. A mám takový pocit, člověče, že ve svých x letech jsem tam byl možná nejmladší. Ne, vůbec, jako bylo to fakt fajn, bylo to fakt super. Hráli dobře a fakt jsem si to užil. Teda. Bylo to moc dobrý. Mě připomnělo, že jsem dělával kompilace, že jo? Hudební CDčky. Mm-hmm. A ty Suffer tam vlastně byly na obou. Ale zase nevymyslel jsem to. Prostě jsem viděl, že dělá kompilace, na kazetách dělali Thrasher, že jo? Takže tam byla inspirace z Thrasheru. No ale celkem to mělo úspěch, design od Marcela, viď? A kdy vůbec, jak jsi vůbec narazil na Marcela Musila, a.k.a. Panzera, dvorního designéra, krásného člověka? Přes Krucipisk. Jak jinak? Marcel byl liberečák, Tomáš Hajíček, Krucipisk, liberečáci. A Marcel jim dělal designy na desky. Že? A Krucipisk často hrávali u nás na jihu, hrávali mi i na Summer Campech, na některých těch prvních. A takže s Tomášem Hajíčkem jsme se už dobře znali. To mě z toho dověděl tenkrát Fanda Zíku. A Fanda Zíku říkal, hele, protože jezdil za Tomášem do Liberce, on tam má jakýho kámoše, ten má zaprvé doma spoustu muziky, a fakt dobře maluje. Já už jsem tenkrát začal rozjíždět design s Gisbernem, to je taky taková známá postavička, dneska tetuje, ale krásně maluje z Prchatic. A ten Marcel jednou přijel s Krucipiskama do Prchatic na koncert. Tam jsme se seznámili a já mu řekl, že zrovna pracujeme na jednom designu, že zakládám značku Finál. A on úplně takhle uši. No a pak po koncertě odjel a pak už mi začal najednou posílat obrázky, návrhy a už to jelo prostě. Prostě trefili jsme se do vkusu, no a tak se to rozjelo, no. Já to byl fantastický člověk. Takže vlastně děkuju i Vandovi Zíku a Tomáši Hajíčkovi Krucipisk, že mě vlastně s Marcelem seznámil. Jako. Já jsem s Marcelem dokonce dělal jeden obal desky Krucipisk. Jsem k němu přijel na návštěvu, on to tam měl nějak rozpracovaný. A co myslíš tohle a tohle? A tak jsme to spolu celý den dávali dokupy a vypili jsme u toho flašku Jacka, jako vždycky, že jo? No. A to bylo fantastický člověk. Děkyně, říkám. Děkyně, jo. To bylo. Tam možná můžeme jenom jako pro tady partu říct, že to je vlastně i dvorňák, designer jako Mighty Sound, že o těch, aby věděli, o koho se jedná. On dělal spoustu věcí, on třeba se i designoval film Hellboy, ten původní, ten dobrý Hellboy, že on měl dokonce doma i jako tu kulku, co ten Hellboy v tom filmu používal, tak měl to podepsanou. Jinak, jestli to můžu... No, ale že jí měl, jako říkám, jak spolupracoval, dělal nějaký, a něco na Simpsonových taky dělal, co si pamatuju. U toho Hellboye on tam nespolupracoval oficiálně, ale jeho kamarád, ty ho znáš, protože Smoker dělal u filmu a na tom Hellboyovi pracoval. A Marcel, protože miloval komiksy a Hellboy prostě byl jeden z jeho nejblbějších komiksů, tak pro ten šťáp, včetně režiséra, udělal tričko. Myslím, teď myslím, jestli to bylo Paramount Pictures, nebo co, tam mají takovou tu ženskou. Uh-huh. A on udělal tu ženskou, to hlavní logo Paramount Pictures, ale jako hlavu jí dal Hellboye. A teď to tomu štábu dál a ten štáb z toho byl úplně jako nadšený. Jo, takže vlastně Marcel takhle došel k různým proprietám, který v tom filmu hráli. A z Hellboye měl třeba tu zlatou cihličku s hákovým křížem, která hrála v tom filmu. Měl tu kulku třeba podepsanou. Natáčel Alien versus Predator a on má doma ustřižený dread z toho Predátora, který hrál v tom filmu. Aha. Jako ten měl doma takový věci, že jsi potom bytě takhle chodil a přijel jsi tam příště a co je tamhle to? A to už jsem tady měl minule. Aha. Jo, prostě on měl malinký byteček, ale narvaný takovýma věcma, že jako člověk koukal. No. A myslím, že jak jsem říkal, něco i se Simpsonovýma, že měl společného tady, jako, vůbec, že pro ně něco dělal. Tam, to vůbec netuším. On se s těma věcma moc nechlubil. Jako to. Ale jak jste s ním zmínili ty Mighty Sound, že dělal ten design, tak vlastně s těma jsem je seznámil, vlastně takhle to bylo. Ten kluk, co vymyslel Mighty Sound, se jmenuje Kuba Senior a on znal Finál a líbily se mu ty designy, tak oslovil nejdřív mě, jestli náš grafik by nemohl udělat plakát na koncert Misfits. To byl pravděpodobně možná první koncert Misfits v Čechách. A já jsem viděl, že Marcel miluje Misfits, tak jsem je vlastně seznámil a od té doby se to vlastně rozjelo. Podle mě tenkrát Marcel udělal jeden z nejlepších plakátů, protože mě ten Misfits plakát mám doma podepsaný z Misfits.
A fakt úžasný dílo, no. A tam si myslím, že ta jejich spolupráce začala, no. No, s Marcelem bylo zážitků, tyhle. Fantastický člověk. Na tom koncertě Misfits jsem měl stánek, protože jsem byl vlastně jakoby sponzor trošku. A ten stánek jsem tam musel mít, bylo v Abadonu, postavený samozřejmě, že začnou chodit lidi. A Misfits měli zvukovku nahoře. Bubnoval tam Marky Ramones. Na tom koncertě jsem byl. Den předtím, předposlední Ramones umřel, že jo, protože oni nezřízeným životem si trošku zkrátili to bytí. Tak ten Marky Ramones tam bubnoval a oni, když jim skončila ta zvukovka, my jsme zrovna dostavili stánek, tak se přišli k nám podívat na stánek. A Marky tam všechno prošmejdoval, teď se mu líbily svetry a tohle. A jestli si to může počít vyzkoušet na hotel. Já jsem říkal, no jasně. On říkal, když mi to nebude, jak ti to přinesu, a když mi to bude, můžu ti zaplatit tím, že by si si vybral něco jako tady z našeho merče, mikinu, Misfits a takhle. Já jsem říkal, no samozřejmě. Teď si vzal dva kožený pásky, ukazoval mi svůj Raymond Sácký, jsem jako chlubil. A jak se jmenuje? Jerry Only, ten zpěvák? Tak ten se na to celou dobu díval, tak nějak podivně a říkal, hele, když mi dáš tričko, tak ti udělám na koncertě reklamu. A já jsem mu vybíral nějaký ty složitý designy a on říkal, ne, tohleto jednoduchý. Vybral si tričko, kde byl prostě jenom nápis finál. Věděl asi, jak funguje reklama. Jako jo. A začal koncert, neměl tričko na sobě, ale pak byl přídavek. Jestli jsi tam byl, tak jsi to asi viděl. A Marky, jo, ještě než si to vzal, to tričko, povídá, máš nůžky? Jasně, ustřihnul rukávy, ty rukávy si vzal. A ještě nám vysvětloval, že ty rukávy se používají jako čelenka, jako na hlavu. No a pak přišel přídavek a on vyšel v tom finál tričku a takhle šel do těch lidí a nechal ho na sobě roztrhat. Takže opravdu splnil, co řekl. Ale Marky Ramone mi z toho hotelu nic nepřines. Žádný merch jsem si vybrat nemohl. Takže si myslím, že jsem jediný v Čech, který může říct, že ho okrad Marky Ramone. A díky tomu, že to můžu říct, tak vlastně jsem rád, že mě okrad. Takže mi to jako... Jasný. To ty bys nezvolal policajty, ne? Jak jsi tady říkal? Protože se vlastně takhle mám čím chlubit, že jo? Kdo to může říct, že jo? Že okrad Marky Ramone. Jako. To je? Já, to byl nádherný koncert, no. Nebyl jsem, no. Já nevím, že jsi byl na Safar, viď? Ale že hráli vedle Misfits, to jsi nevšiml. Ale... No, ale před těma Misfits hráli Phantom Zone Fire a tam vlastně Vykouš taky hrál na basu, Vykouš, který hraje v Safar. Takže tam částečně byli Safar taky. No, ale Jirka tam nebyl. Já jsem tam nebyl. Ale jestli ještě třeba nemáte teď něco tomu Panzerovi, tak já mám... Tak Panzerovi bychom mohli tak jako celý odpoledne. Celý odpoledne, je to jasný. A to navíc je dopoledne ještě. Navíc je dopoledne. No ale tak povídej, Jiříku. Ale já mám takovou jako otázku, protože mě zajímá, jak ty se díváš na současnou jako skateovou scénu. Jak tě jako zajímá, jak to zajímá? Zajímá tě to nějakým způsobem určitě, ale jak třeba vnímáš jakoby tady ty mladý skejťáky a jak vůbec třeba vnímáš olympiádu, body, atletismus, který se byl ve skateboardingu, školky skateový. Začnu od konce. V těch osmdesátkách, když jsme začali skejtovat, já jsem byl rád za každého nového kluka v Prachaticích, který jel na skejtu. Když jsem viděl někoho někde na ulici, že měl skejt, tak jsem prostě za ním šel a řekl jsem mu, pojď mezi nás. Tak my jsme tenkrát založili kroužek skateboardingu. V zimě jsme chodili s dětma do tělocvičny a měli jsme asi 15 dětí. Z toho vyrost třeba Fandazíků, z této dětské skupiny, který se stal mistrem republiky v Urampě a tak podobně. Jo. Karel Konopík, který dneska je už v Americe, ale to byl taky reprezentant. Jako. A už tenkrát jsme věděli, že to má smysl, i když v těch 90. se tomu všichni smáli, prostě učit skateboarding, co to je za nesmysl, skateboarding je o něčem jiným. No a teď bych se chtěl vrátit na začátek tvý dlouhý otázky. No jako jestli vlastně... Jak vnímáš tu scénu? Jak to vnímáš, vnímáš tu scénu? A jestli to sleduju. Dřív jsem to víc řešil. Hodně jsem trpěl v 90. protože se přestal jezdit freestyle, přestal se jezdit úplně urampa a všechno převálcoval street a do toho přišla ta moda hip-hopu. Že? Já jsem v 80. poslouchal rap, já jsem dokonce dělal i breakdance, ale prostě to, co přišlo,
Máš to natočený, ty vole. Ne, já tě chci vidět dělat breakdance, vole. Vystupoval jsem i v divadle, jsem dělal nějaký rybičky a nesmysly. A... Hele, já to mám před očima. Měl jsem o 30 kg méně než dneska. Jako, no, tak. Takže prostě v Prachatisích byly Beastie Boys. No jasně. No, Beastie Boys jsou super. No, Beastie Boy. No ale najednou ty 90-ky, prostě ty děti začaly prostě být nafoukaný, začaly nosit řetězy, čepit se k žiltem na severovýchod, nebo jak se to říkalo, a najednou se mi zdálo, že se mění povahy těch nových generací, že prostě to MTV, nebo co to byl, taková hrozná vlna, tak to jsem z toho byl fakt smutný. Samozřejmě mrzelo, pro mě u Rampa byla královská disciplína lidsky. A najednou nikoho nezajímala, vůbec nikoho. Jako. Všichni začali uřezávat, zvětšovaly se hadry, zmenšovaly se skejty. Kolečka se zmenšovaly. Kolečka se soustržily, my jsme tomu říkali obaly na ložiska. Jako. To bylo prostě jasný. Pro mě jakoby smutný období. A pak jsem z tohohle toho jakoby tak nějak vyrost, protože jsem si říkal, ať si každý dělá, co chce, jak chce, co, ať ho, jak, co ho baví. A dneska se o tu scénu zajímám hlavně, co se týče těch rádiusů, který prostě, když nemůžu skejtovat, mám šroubovaný koleno, artrozu, tak prostě občas vyrazím s klukama na bazajnový závody a to prostě mě baví. I když nemůžu jezdit, tak jsem zrušený z toho, co tam ty kluci dokážou. No ale skoro každý rok jezdím se Zrzou na Mystic, díváme se i na Street. Tam už mám trošku problém, protože ty triky už mě všechny jako tak nějak jako splývají. Já to už ty šílený flipy nejsem schopný ani rozlišit, nevím, jak se to jmenuje. A vždycky z toho Streetu včas uteču, abych sehnal místo na závody v Bovlu. Protože to je pro mě vrchol toho Mystiku. Ale jako respekt těm streetákům, co umějí. Jako jo. Ale vždycky jsem měl radši takový ty streetáky, který sešlápli rádius a bez toho, aniž by chytli prkno do ruky, objeli celý skatepark super rychlosti. Než ty, co vzali prkno, poběhli pomalou rychlostí, soustředili se a udělali super těžký flip. To pro mě byl takový, to už pro mě není takový ten, už to není ten surf, z kterého ten skateboarding vzniknul. No. Olympiáda? Já si pamatuju, myslím, že to bylo ve Philadelphia, nebo kdy to byla ta olympiáda v Americe, kdy to začínalo a byly tam ty velký bílý účka, jezdil tam Tony Hawk a všechno. Já jsem tenkrát tomu docela fandil a ono se další olympiádu vůbec nic nestalo. A já jsem najednou zjistil, začal jsem o té olympiádě přemýšlet a zjistil jsem pro sebe, to můj názor, že je to úplně zkostnatělá záležitost. Že se tam háže oštěpem, že se tam háže kladivem, háže se kůlí, že se tam háže diskem, do prdele, kdo tyhle ty sporty dělá. To dělá pár lidí na světě, jenom kvůli té olympiádě. Ale sporty, to, co dělají lidi, co je nejvíc zajímá, to, co dělají miliony, tak na té olympiádě nejsou. Ta olympiáda se měla podle mě vyvíjet s tím, jak se vyvíjela. Jo, já chápu, době, kdy to začínalo, tak se hlavně bojovalo, proto se tam dělá nějaký ten pětiboj, kde musíš jezdit na koni a střílet, a já nevím, co všechno, ty militantní sporty. A oni vlastně vůbec, ty starý bofuňáři, tyhle ty nové věci mezi sebe nepustili, proto si i myslím, že vzniklo X Games, protože ta olympiáda toho přihlížela a ignorovala. Takže pro mě olympiáda se stala zkostnatělou záležitostí. No a teďko, že skateboarding jako trošku jsem byl smutný, když začal být snowboarding na olympiádě, ale já mám pocit, že už jsem z toho vyrost. A prostě jsem se na tu olympiádu, když tam byl skateboarding, díval a říkám si, ono stejně zůstane 50% komunity, který tohleto bude ukradený a prostě jezdí pro radost. Tohle tu atmosféru vidím, když třeba jedu do Hrušovan, kde mají krytý bazén a tam se sjedou jenom ty kluci, co mají ten bazén. Oni je nezajímá nějaký poháry, mistrovství, tam jde o to, že se sejde ta parta. Mm-hmm. Nějaký ceny tam jsou, zazávodí se, ale je to prostě... O té komunitě. Je to o té komunitě. A o chlastu. Ale když se někdo být sportovec a závodí na olympiádě, tak už k tomu nemám jako nějaký zášť. Jako, proč ne? Ač... Mm-hmm. Když jasný. Mu to dělá dobře, nepohrdám tím, tak nějak bych to asi řekl. Jo.
Děkuju. To jsem se chtěl zeptat právě na tvůj názor, vlastně, jako co si ty to speciálně o to... téma, že jo. A hrozně se mi ten názor líbí, teda bych řekl pravdu, teda, co si teď řekl. Je to tak. To jsem rád, no. Jako máme v životě jiný sračky, než se rozčilovat nad tím, že někdo chce být skejťák, sportovec. Jako. Ať je... A když bude hezky jezdit, rád se na něj podívám a nebude mi to vadit. Ale když někam pojedu, tak radši pojedu do těch Hrušovan, než na nějakou placu, kde prostě se jenom já bych když tak jel s tebou. Šmrdla. Já si myslím. Rozumím. No a ty jsi taky mimo Fajnlu a obchodu v Budějovicích a v Prachaticích rozjel v Prachaticích jistou akcičku s názvem Summer Camp. Což je dost velký téma, díky které tě asi díky této akci jako spousta lidí zná. Kdy přišla první myšlenka vůbec? Asi největší, no. Tak, to je důležitá otázka. No proto se mi řekne, tak budu říkat nedůležitou. Protože ta myšlenka nebyla moje. No ani tvoje. No moje, já jsem byl na světě ještě, vole. dej nám na výběr, kdo to mohl být. My si to s vámi zkusíme uhádnout. Dej nám tři možnosti. Karliček, můj brácha, Martin Kopecký. Tvůj brácha. Tak já bych taky typoval, tak já taky bráchu. Nemyslíš jinýho? Ne, já bych taky brácha. Člověk, který tenkrát tu naší generaci táhnul, který dotáhnul první Kopecký. Možnost jet za tu talenty za čáru, na závody. Takže Karlíček. Člověk, který žil v komunistické zemi, pracoval na UVSSM a stal se prezidentem Evropské skateboardové asociace, což bylo něco nevídaného. Takže Martin Kopecký. Hmm. A on díky tomu, že se dostal na západ, on se ještě, jak se on stal prezidentem, on prostě jezdil jako náš zástupce na ty evropské schůze a on přepsal celý ty osnovy a pravidla té Evropské asociace a teď jim jde tam přednes a jim všem spadla brada a oni ho prostě jednohlasně odhlasovali novým prezidentem Evropské skateboardové asociace. My jsme v té době byli střed skateboardového východního bloku. Jo. Prostě nikde jinde nebylo takový fenomén jako v Čechách. Jako. A ten Martin opravdu byl strašně chytrý. A on byl někde ve Švédsku a ve Švédsku byl první evropský summer camp v Účku. Tam přijeli profíci z Ameriky. A on... se mu to hrozně líbilo, říkal si, tyjo, to bychom měli udělat v Čechách taky. A my jsme v Prachaticích postavili novou úrampu. V té době nebyla největší zdaleka, ale protože jsme se poučili z těch chyb v ostatních, v Plzni měli v Českém údolí menší, ale tam ty plechy nebyly dost navohýbaně, takže to jako si tam měl po takových pražcích. Pražský Účko, který prostě bylo naší hlavní inspirací na Strahově, tak tam mezi těma plechama, těma svárama byly občas foky, někdy ten plech byl o kousek, vejš, když si neměl chrániče, tak tě to oky mohlo utrhnout kus kolena, že jo. A tohleto my jsme všechno vychytali. V Prachaticích byla fabrika na výrobu vzduchu techniky, takže obrovský ventilátory a uměli nabohybět plechy. A my jsme postavili Účko, který prostě bylo hladoučký, prostě všichni jako... Líbezné Účko. Líbezné Účko. A Martin Kopecký říkal, zaprvé ty máte boží Účko. Je to tady super plác a ty Prachatice jsou prostě krásný, kousek odsaď bazén, příroda, všechno. Přejedeš kopec, můžeš se vykoupat v přehradě husineskej, zaskákat si tam ze skal. A on navrhnul, on nebyl jakoby diktátor, on prostě to navrhnul a těch schůzích asociace, když někdo byl proti, tak on to vždycky přeargumentoval, že to nakonec všichni odsouhlasili. Takže on to navrhnul, ale tam žádný moc protesty nebyly a tak vlastně takhle se rozhodlo, že se mrkem bude v Prachaticích, no. Takže za podpory i jako vlastně toho systému, že jo, co byl už tenkrát, tak se jim to asi líbilo, tý partě soudruhů, tady to všechno. Ale... No, to nevěděli, do čeho jdou. Nevěděli, do čeho jdou. A co to bylo za rok, ten první ročník? No, 86. To mě bylo 6. No. Tak tam nebyl asi ještě, viď? O 7. Já jsem tam, kámo, já jsem tam byl jenom jednou. Prachatici na summer campu jsem lidí jenom jednou. Tak je dobře, že jsem přivez ty plakáty, aby si mohl trošku přičuchnout té atmosféře. To se bičuju za to, ale... Ne, tak je to daleko. Přesto, že jsem měl režiku, ty vole, tak jsem to nikdy nějak jako neto, no.
Já musím ukázat toho Masoráda tady partě, protože tohle to teda je... Musíš vidět, se koukat nevím. Na Shindyho, jestli to ukazuješ správně. Jo. Tady je Mark González, tohle to je Omar Hasan a tohle to je Masorád z Plzně, kterýmu jsme od té doby, co jsme udali ten plagát, tak ne my, ale spousta lidí mu říkali kluk z plagátu. A tady to... Jako to je Mini Rampa. Frontside Indy. On to dělal neustále za sebou. Třeba desetkrát to udělal za sebou. To je Frontside Air, ne Frontside Indy. No ale... Jo, jako myslím si, že bylo období, kdy byl Masorád jako nepřekonatelný. No. Tohle to je vlastně jeho vzor, Masoráda, Petr Karlíček. V 80. letech devítinásobnej mistr republiky. To je, můj vzor, Petr Karlíček. On byl nejlepší nejenom v rádiusech, ale i třeba vyhrával slalomy. Jako jo. No a v tom prachatickém účku, když my jsme ho postavili, tak kluci, právě my jsme nejvíc kamarádili s plzeňskou partou, oni skoro každý 14 dní jeli, sedli na vlak a jeli na víkend do Prachatic s náma trénovat. Takže Carlos díky tomu taky naučil Fandusíku, který ho časem překonal. Ale to se musím pochlubit. Já dneska 110-kilovej vepř, jako jo. Byl jsem pátý v republice, kdo se šlápnul hranu účka, jako jo. A taky můžu děkovat Karlíčkovi. Měl jsem motorkovou helmu, hokejový chrániče, pracovní vaťák, takový ten dělnický. Carlos pod Kopingem mě koučoval a prostě jsem to odjel. No. Jako tohle to je neuvěřitelný. Tenkrát jsme měli takový období, když jsme jezdili v té rampě, tak vždycky, když jsme se naučili nový trik, tak jsme šli do hospody. Ale prostě, když jsme nic neudělali, tak jsme nešli. Prostě jsme si to museli zasloužit. Jako. No, tak to Karlíček, tak proto začal Karlíček chlastat, protože jezdil dobře. Byl by tady dobrý byl. No ty, já jsem ne, ale lidi se nás tady dotazovali v komentářích, kdy tady bude Petr Karlíček a už přislíbil účast, takže v brzké době si můžete připravit na spoustu famózní zážitky. Triků. To se budu těšit. Já mám tam od jeho 15 let. Vlastně, já jsem přišel 84 z vojny a už jsme byli v kontaktu s Martinem Kopeckým a prostě, že uděláme závody, aby tam byli. A v té době byl mistr republiky Petr Kalíček a Robert Týle. A Martin Kopecký nám tam převez tyhle dva. Karlosovi bylo 15 let. Už tenkrát to byl magor. Večer třeba jsme šli do nejlepší restaurace na náměstí a on na celou hospu skočil na stůl, zamečel, pak se rozběhl a vyskočil oknem ven. To dělá doteď. Zaštěstí skáče sám. Hele, a třeba teď vlastně Summerkem jasný, už byly kapely v té době a jak třeba probíhala jako registrace, jak jste měli jako systém závodů nastavených a v čem se tam teda soutěžilo? V jakých disciplínách? Bylo účko, jasně, a bylo jenom účko, nebo třeba už byl slalom, skok, se jezdilo všechno, skoro všichni jezdili všechno. Skoro každý jezdil i tu disciplínu, která mu nešla. Jo. Takže třeba skok do výšky, někdo skočil jenom půl metru, ale stejně se do toho závodu přihlásil, i když a měl body. Ty nejlepší skákali 150. Že jako jo. Skok do dálky, tam myslím, že byl základ asi 2 metry, někdo ho ani ty 2 metry třeba nepřeskočil, ale stejně se přihlásil. Protože to prostě byla to radost, to byla prostě zábava a to byla parta lidí. My jsme se z té celé republiky jsme se všichni znali, že? A všichni jsme byli kamarádi. Jako. Jezdili se okruhy na trekových bruslích, skoro každý měl trekový brusle, skoro každý měl freestyleový prkno. Jako jo. Takže freestyle se jezdil, tyhle disciplíny mi bylo taky líto, protože to se jezdilo minutu a půl jako na muziku a to bylo jako krasobruslení. A vlastně v tom freestylu, hlavně Radny Malen a podobně, tak vymysleli spoustu triků, který pak se... Šli do streetu. Který šli do streetu. Jako jo. Takže dá se říct, že ten freestyle tím, že tohle vymyslel, tak sám sebe zabil. Jako. Takže to, a už byla nějaká asociace určitě v té době, samozřejmě fungovalo všechno. Ta byla, já jsem byl... V 82. jsem rukoval na vojnu a brácha někde viděl plakát, že v Plzni v Českém údolí jsou závody republikový, tak jsem si nějak zázračně nadělal, napracoval a tenkrát jsem měl chvilku dobrýho velitele a on mě, tím, že jsem tam napracoval, tak takový černý opušťák. Nebyl to Afrikový opušťák. Jak byla dlouho vojna? 2 roky? 2 roky, no. Ty vole, tam by mě nikdo nedostal. No, promiň. A
Tak jsme jeli do té Plzně. No, tam jsme viděli už Peterka celý v červeným, že jo, ořetězovaný, a teď tam někdo spíkroval, kudrnáč, takový fousatej, Martin Kopecký, tak jsme za ním šli a tohle, a on řekl, kucí, to je paráda, vy skejtujete, protože no, náš tam byla docela banda. A tak já vám pošlu přihlášky a pojďte k nám do asociace a tohle, a prostě to všechno, takže tam to vlastně vzniklo. Brácha dělal závody, ještě když jsem byl na vojně, na kterých jsem nebyl, protože jsem byl v pakárně. No a když jsem přišel z vojny, tak jsme se spojili s tím Martinem. Většinou všechno poštou, že jo, se domlouvalo. Nebyly mobily. Telegram. Jo, ani neměla každá domácnost telefon doma, že jo, se chodilo telefonovat do budky. Jako. A nebo k sousedům. No. Ve vesnicích byl jeden telefon pro celou ves, jako jo. No. A navíc prachatí se jsou vesnice, že jo, takže... No a on nám přivezl ty dva ďáblíky, no. A Kalíčko byl nekrát 15. Ale už měl na skejtu to svoje slavné PK podle loga Dead Kennedys. Hmm. Akorát místo Dčka tam bylo Pčko. Jako. Péťa. To byl jeho signature. Takový. No a jistě máš spoustu pikantních historek za ty roky z Prachatic. Obzvlášť ročník 96 je tvůj oblíbený. Já si myslím, že tam tyhle ty pikantérie bychom si mohli nechat do pokračování. A mám tady... A máme tady i zajímavé... diplomy. Zajímavé diplomy, ty tak si taky necháme do pokračování. To budete koukat, třeba pan Adam Lukas bude koukat. A pokračování na herohero.co/podcast/switch. Budeme tady s Mírou pokračovat v jeho povídání o slavném summer campu, který navštívil asi každý, jenom já jednou. Takže Míro, děkujeme za hlavní část. Bylo to velice zajímavé. Děkujeme. Jirka je potěšen, usmívá se jako sluníčko. I ten zlej byl dneska hodnej. Jo, no, protože jsem přijde. Tady já. To já si nedovolím před Jirkou, by mě zbyl potom. Moc. Takže díky všem, co sledovali, a my pokračujeme na Hero Hero. Takže papáček. Ahoj. Čau. Jsem vždycky druhý den, jeden jsem vylez a sléz a druhý den jsem nemohl chodit. Ale furt jsem bojoval. Pak jsem zjistil, že nejhorší je pro mě nelez nahoru, ale sejít ten kopec. Ty mladší, zdravější to běhali. Já jsem šel z kopce stejně pomalu jako do kopce, protože jsem musel dělat malý kroky na to zlámané koleno, ty dopady s mojí váhou, jako prostě mi to nedělalo vůbec dobře. A mám pocit, že jsem si tím trošičku tu artrozu zhoršil. Já neumím anglicky, Omar Hasan neumí česky. Já mám pocit, že v životě tak ožralej nebyl, jako tam z té huby, protože to neznal. On ta sladká kola ti přihluší, že to je nějaký alkohol. Hmm. Že jo? A pak jsme šli držít se kolem krku, asi hodinu jsme si povídali jako spolu. nicméně druhý den odjížděli na Mystik a ke mně se dostala lékařská zpráva, protože museli zastavit ve Vodňanech. A na té lékařské zprávě bylo: po nadměrném užití vína s kolou, ve zvratkách a ve stolici krev. A pak to vyhrál ten Mystik.